Byłem tak vítězství je to určitě hrozně cené. Vzhledem k tomu, že se zase z Plzní přetahujeme o to první místo v extraligy, takže, jak říkám, důležité vítězství a teďka pokračovat v nastaveném trendu. Říkal jste, že to je důležité vítězství, tak jak moc to pomohlo týmu v psychice po té nevydařeném zápase v Lovosicích? Tak určitě nám to v psychice pomohlo výrazně. Už na duchu jsme jeli s tím, že si prostě musíme nahnat trošku sebevědomí právě před dnešním zápasem. A i tím, že vlastně dneska jsme od začátku nevedli, dotahovali jsme celý zápas a nakonec jsme to ubojovali, tak myslím si, že tohle nám na psychice jedině pomůže. Když se vrátíme k tomu zápasu, tam úvod vám nevyšel, co se tam dělo v ten úvodu zápasu, kde jste vlastně prohrávali až o 5 branek? Upřímně, já takhle po zápase nedokážu úplně říct, co bylo a nebylo špatně. Asi bych řekl, že jsme byli nervóznější než Plzeň. Ale říkám, určitě jsme s postupem času obourávali chyby, bojovali jsme a nakonec jsme vyhráli. Či jste šli, nebo co jste si říkali o poločase před třetím druhým poločasem? Tak určitě, abychom se vyvarovali nějakých zbytečných chyb, jak v obraně, tak v útoku. Určitě, abychom hráli do konce a nepoložili to za žádného stavu. A podle toho to taky vypadalo, bych řekl. Jak moc zápas ovlivnila ta červená karta toho brankáře Plzně? On do té doby zachytal dobře. Já si myslím, že Plzeň má jako vyrovnanou dvojici golmanskou, takže určitě to oslabilo vzhledem k tomu, že šli do dvouminutového vyloučení, ale co se týče kvality golmana, tak bych řekl, že nestratil. Vy se s Českou Plzní letos jednou potkáte v semifinále poháru, tak co říkáte na to, že bude to opět Plzeň? Co na to říct, no, tak vlastně v tom českém poháru máme už od začátku smůlu, když nepočítám hned to první kolo, co jsme hráli, tak pak už to bylo Zubří, pak Dukla a teďka je to Plzeň. Takže, ale každý takhle dobrý zápas vás určitě posouvá dál.